přistoupíme ke kategorii ženy, které mění svět v oblasti módy. Gratulujeme všem finalistkám. Třetí místo Romana Fetting. Druhé místo Petra Olekšáková. A vítězkou se stává Olga Vondráková. Olga Vondráková je vědkyně a průkopnice umělecké galvanoplastiky, která propojuje biologický výzkum s inovativní šperkařskou technologií. Vyvinula vlastní bezpečné postupy pokování přírodních materiálů, založila značku Nature in Drop a své know-how předala více než 500 studentům z celého světa. Proměnila technickou metodu v nový směr designu a ukazuje, že věda může být zdrojem kreativity i podnikání. Gratulujeme! Děkuji a ještě jednou děkuji. Samozřejmě organizátorům této nádherné akce a parody za to, že můžu tady stát mezi ženami, které mění svět. Kdysi před 10 lety jsem přivedla uměleckou galvanoplastiku do české scény, vůbec jsem nemyslela, že dopadne takto. A tato technologie, která umí přetvářit křehkost, jemnost přírody do silného, ale stále krásného unikátu, dala spoustu nádherných možností, díky které tady i stojím. Děkuji.